Dobrý den, hráči a hráčkyně, já vás vítám u tohoto videa, taktéž prvního videa z naší první série na tomto kanále tipy a triky na různý agenty. Budu moc rád, kdybyste na toto video dali like, odběr a zvoneček, podpořili i můj Instagram a Discord, odkaz v popisku videa. A můžeme se vrhnout rovnou na to. Takže, pravděpodobně jste na toto video klikli z toho důvodu, že je to v češtině a zároveň z toho důvodu, že jsou to tipy a triky na to, jak hrát agentku jménem Clove. Na to vám já dokážu velice odpovědět. Stačí nám pár určitých bodů, já jsem si je tady všechny vypsal z mých vlastních zkušeností, protože Clove už hraju hodně dlouho, tak jsem si tady vypsal základní body, který by měl každý vědět, a na konci videa si odpovíme na otázku, jestli je Clove dobrý agent na rank up v kompetitivách. Takže, nebudu to kecávat, jdeme rovnou na první tip. Tohle to není tip ani v podstatě trik na Clove, je to čistě jenom můj tip a trik. Používá to spoustu kompetitivních Radiant a Immortal a Ascended hráčů. Je to vlastně tohle. Že dáte fakt hodně rychle entry na tady těch dveřích, jo. Tady to funguje jenom na Lotusu, každopádně je to fakt hodně dobrá ta. Teď vám dám full guide jak na to. Stačí držet 2TV a ten K, který je blíž k té stěně. Takže tady to je ta stěna, já jsem k ní takhle, tak držím Dčko. A když jsem k ní takhle, tak držím Ačko a 2TV. Jediný, co vám k tomu vlastně stačí, je postavit se k tomu tím směrem, držet to a vyskočit. Vyskočit předtím, než na tu stěnu neletíte a už letíte. Takže můžeme se přesunout už na typy, které jsou ke Clove. Jde tady o jednu hodně důležitou věc. Ve Valorantu jsou agenti, kteří prostě, když zdechnete, tak si můžete scrollovat TikTokem, jo, protože už nemusíte hrát, protože už nehrajete, už jste mrtví, logicky. A teď se mě možná ptáte, ale chojstáku, jak jakože z Clove ještě furt hraješ, když jsi mrtvej? Já tomu normálně nerozumím. No to je jednoduchý. Tady to Ečko, jo, tady to ten smoke, tak to můžete použít i když zemřete. Když zemřete, máte na levé straně spectator modu svých teammateů takový tablet, přesně něco takovýhleho, a můžete smokovat i po své smrti. Což znamená, že já jsem umřel přesně tady je můj cápek a tamhle mu jdou lidi a tady mu jdou lidi, jo. Já můžu po smrti mu to smouknout tady za ním, tady. A on bude mít výhodu v tom, že tady ho nikdo neuvidí a tam taky ne, a on může jednoduše entrnout. Když by tady někdo vylezl prostě na leď. Nikdy nemůžete scrollovat TikTokem. Když zemřete z Clove, furt hrajete, buďte stále v pozoru. Bude to důležitý pro váš tým, ale i pro váš rank up. Další bod. Hrajte okolo midu nejčastěji. To je jednoduchý bod. Když budete třeba tady na Lotusu je Bčko, to se bere jako takovej mid zvyše, tak když budete na Bčko, tak máte větší rozhraník a můžete dávat ty smoky. Můžete tady smoknout pro vaše teammatey i tohle, ale i tady, aby je nemohli snipit. Vy to smoknete na obě strany, tady i tady, ale sami jste na midu. Což se ale nedá použít v tom případě, když jdete na pravou nebo na levou stranu, protože když jsem teď na Ačku, tak zase nemůžu smoknout Cčko, protože tam už ten tablet prostě nedošáhne. Takže proto je důležitější hrát vždycky na prostředním, neboli na midu, protože máte větší rozhraník a můžete placeovat smoky pro svoje teammatey, aby měli víc skillů a vy jste tak líp rankupovali. Cčko. Tohle je velmi skvělá abilitka. Takže, abych vám tomu něco řekl, máte jen jednu, jasný? To Cčko máte jenom jednu. Proto je to fakt hodně důležitý, co vám teď řeknu. Když tady bude několik cápků, je prostě jednoduchý někoho tady zabít, ale nechat si to Cčko po delší dobu a až bude třeba na 1 milivteřině, tak ho hodit, abyste měli co největší prostě krytí, co se týče vašeho štítu z Cčka. To je hodně důležitý taky z toho důvodu, že když to Cčko nechcete použít, ale náhodou dáte třeba damage na někoho, který pak zdrhne a váš teammate ho pak zabije, tak furt to Cčko můžete prostě využít, jo, prostě ho můžete furt zmáčknout. Když hodíte Qčko, neboli vaší
nejlepší abilitku, jo. Já tomu říkám nejlepší abilitka ironicky, protože je fakt nejhorší, co se týče chlov, jo, ale dá se využít i dobře. Takže, když hodíte kvéčko, trvá prostě fakt dlouho, než vybouchne, jo, takže ho můžete hodit prostě do vzduchu. A dokud nedoletí na to místo, tak prostě nevybouchne. Musíš se prostě a jednoduše dotknout něčeho fyzického a ono to pak bude fungovat. Takže to je taky důležitý, protože jí nerfli, že dřív, když to hodila, tak ve vzduchu už to vybouchlo. Mělo to fakt malej dojezd. Každopádně teď už to funguje jinak, takže když si stoupnete tady, vyhodíte to, tak to můžete hodit třeba až do Bčka, jo, to je taky dobrý vědět. Takže použití tady tohle z toho kvéčka se dá využít v hodně případech. Například, když by tady bylo fakt hodně lidí, třeba 3 lidi tady budou píkovat, stačí vám odsud to tam hodit, oni budou mít delay a máte free 3 killy, jo, protože budou mít třeba jenom 10 hápek. Prostě v případě hodně lidí na jednom místě to rozhodně vytáhne a prostě to střel. Nebo se to dá využít ještě, když víte, že tady za tím boxem je cápek. Představte si, takhle střílíte, jo, jednoduše střílíte, on zaleze za box a víte, že tam kempí, tak to tam prostě hodíte. Ono ho to trefí, on má delay, bojí se, tak je zalezlej, vy vyskočíte, máte kill X-ko. Neboli vaše ultina. Ultina je hodně důležitá a je to taková vylepšená, možná i o dost lepší verze ultiny pana Phoenixe. Takže já vám teď vysvětlím určitý body, jak s ní zacházet. Když zemřeš a použiješ X-ko, zbraň je vždy nabitá. Což znamená, že když bych tady zemřel, měl bych třeba vandal, jo. Když bych tady zemřel, tady je cápek, on mě zabije, dám ultu, skočím tady, mám furt u sebe tu zbraň, tak je vždycky, ale fakt vždycky nabitá, takže nemusíte panikařit, že nemáte přebitou zbraň, ona je vždycky přebitá za vás a můžete zabíjet. Takže to je první. Pokud zemře, tak enemies mohou sebrat tvou zbraň. Což znamená, že když tady zemřu a moje zbraň bude vyhozená a dám X-ko, zalezu tady za stěnu, od X-nu to, tak nemůžeš zabíjet s tou svojí ultra zbraní, protože to za tu dobu mohli zvednout. Playstyle na klov. Tohle je další bod, hodně důležitý bod, jo, na klov, no, jasný. Nikdy ji nehrajte jako dualistu, jo, tohle je fakt důležitý. Spoustu lidí bere jako dualistu, protože má Cčko, což je něco jako Reinino Ečko, jo, každopádně ne, takhle ji nesmíte hrát. Každopádně pokud budete mít Xko, neboli vaši ultinu, tak to už je potom jiná. Pokud ji máte nabitou, tak je velice jednoduchý prostě naletět a hrajte víc agresivně než předtím. Každopádně když máte ultinu, tak je dobrý vždycky se entrnout jako první z vašeho týmu, protože když zemřete vy, tak se to dá použít, ale když váš teammate, tak již ne. Takže to je taky hodně důležitý bod. A co se týče entry, tak Klov není ten agent jako Jet nebo Yoru, protože Yoru může dát kámo, já jsem prostě zmataný z toho, jak ona furt mele, sorry. Prostě Yoru může dát teleport až na druhou stranu a pak se tam teleportnout, čím se dostane za ně. Jetka je může přesdešnout, neboli Qčkem a Ečkem, jo. A nebo třeba taková Race může použít své granáty, aby je přeskočila. Ale Klov žádnou takovouhle nemá, takže entrnout takhle, abyste je prostě co nejrychleji zabili jako s dualistou, prostě fakt není dobrý nápad. Když ale máte tu svoji ultinu nabitou, tak je to hodně dobrý nápad, protože musíte hrát víc agresivně než předtím. Tady bude cápek, vy o něm víte, máte nabitou ultinu, dáte mu damage, zdechnete, tady se odxnete a doděláte ho, jo, protože máte druhý pokus. Každopádně je taky hodně dobrý vědět, že když máte v opozitním týmu KOa, vy ho zabijete, jo, tak a má ultinu, tak se to furt nepočítá jako kill. Je taky hodně důležitý, vím, že to asi víte, když hrajete Klov, ale když máte ultinu, tak máte fakt malý rozmezí času, kdy musíte nikoho zabít, abyste přežili, jo, protože když nikoho nezabijete do té doby, tak prostě a jednoduše zemřete. Každopádně, když máte v opozitním týmu KOa, který má ultinu a vy ho prostě a jednoduše zabijete, ale stále leží na té zemi, tak nemáte kill a musíte ho zabít proto, abyste měli ten kill a abyste nedostali death prostě zadarmo, jo. Takže to je taky hodně dobrá
věc, kterou musíte vědět, pokud hrajete Call of. A teď si odpovíme na hodně důležitou otázku. Je hodně důležitý, jakým stylem chcete hrát tohle agenta. Jako dualista se hraje jenom v případě ultiny, jako smoker se hraje vždycky, protože to prostě smoker je. Každopádně se má hrát přesně jako kontroler, protože je to prostě kontroler. Je to kontroler a dualista v jednom. Takže doufám, že jste si video užili, protože asi jo, když koukáte až sem. Bylo by taky super, kdybyste se připojili na můj Discord server valorant.cz.sk, odkaz máte v popisku videa, nebo můj Instagram, ten máte taky v popisku videa. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, jaká je vaše nejoblíbenější mapa, nebo agent. A v případě byste taktéž mohli napsat, jaký bude příští agent, na kterýho chcete tipy a triky. Takže jo, tohle by bylo všechno a teď si zodpovíme na tu nejvíc důležitou otázku. Je Call of dobrá na rank up? Definitivně ano. Protože její schopnosti jsou tak v dobrém rozmezí skillu, že na to vlastně ani skill nepotřebujete. Potřebujete prostě jenom hlavu a trošku štěstí. Každopádně Call of dokáže hrát i ten největší šuler. Takže já doufám, že jste si užili video. Mějte se krásně, skládejte básně a napište, jakýho příštího agenta byste chtěli na tipy a triky. Čau.